Ahoj, zdravá zhruz, venči, bratr, zhruz, našeho dílu FIFA 19, ultimate týmu, našeho nejlepšího úžasného draftu, který jste vybral na Unilsek, největší šmatlá, hoši, díky moc za docela dobrou odezvu, za výbornou odezvu, když tak vezmu, hoši. Je tam skoro 5000 lajků, nebo 4000 lajků, já ani nevím, kámo, ale je to fakt úžasné a my půjdeme do našeho úžasného ultimate týmu, kde jsme vybrali ten náš úžasný tým a vy jste mě do komentářů psali, jak to vylepšit, ty vole, já si to nepamatuju, já si to musím rychle otevřít na mobilu. Hoši, 3000 lajků na toto video, pokud chcete v brzké době další draftík nebo jakékoliv jiné video, takže 3000 lajků, určitě sleduj Twitch, Guru Venge, odkaz máš v popisku videa, kde v streamu teď poměrně pravidelně Division Rivals druhého účtu, kde mám ban na Transfermarkt, takže se tam určitě podívej, to úžasná série, a dej tak určitě follow na Instagram profil Pajachomo, až nás bude tam 10 000, což je, chybí nám asi 300 followů, a bude, až nás tam bude 10 000, hoši, tak bude soutěž o mikinu z mého merče, takže hoši, jdeme na to, dej na LK Kutýňa a na hrot. Dej Neymara. Jo, jde to, kámo, jo, budem to hrát takto, výborně, bráško, díky moc, bráško, Football Channel, kámo, mě to poradilo, ši, a musíme potom dát do hry Pogbu, asi jo, jo, do hry dáme Pogbu, kámo, je to vyřešené, doufám, že se dostaneme přes první kolo, protože první kolo, no, první a druhé kolo, kámo, to je buger, kámo, to livu narovno, já už to poznám, protože když on má vytvořený účet z květnu tohoto roku, prostě je momentálně teď květen, co natáčím toto video, a když má ten soupeř vytvořený účet ve stejném měsíci, v kterém hraju, tak je jasné na 100%, že je to buger, kámo. Tady to prostě to nepíše, kdy má vytvořený účet z nějakého důvodu, nevadí, nevadí. Bráško, co máš za tým? Doufám, že máš nějaký hype s tým, kámo, a je ano, je to buger, kámo. Plantila de full draft, pojďme na to. Týpek má dresy Jarzíku, já Kevin De Bruyne, kámo, Barcice. Tak co máš za tým, broušku? OK, kámo, on má Ronalda, kámo, on má R9, bráško, toto bude špatné, toto bude špatné. Tam je Sokrates, kámo, tam je Agüero, Modrič, ten Ronaldo, já jsem s ním hrál jednou, tady s tímto Ronaldem, s tím R9 v té nejvyšší formě, kámo. A to je radost, to je slast, kámo, mu ten balon nikdo nevezme, kámo, on ho má jak přišitý, jak lepidlem, kámo, ne, jak izolepou, ke kopačkám, připevněný normálně, protože ta karta, ona je moc přepalová, to je nejvíc přepalová karta, jakou jsem kdy viděl. Hlavně nesmíme vypadnout v prvním kole, jinak nám je všechno jedno, kámo, nevypadnout v prvním kole je nejdůležitější věc na světě momentálně, pohodička, podívej, kámo, Borec nic nehraje, Borec si tady hraje na půlce, kámo, kombinuj si na půlce, jak chceš, mě to úplně ukradené, na půlce si dělej, co chceš, bráško, mě bude stačit jeden break, až se vystřídají moji koní, kámo. On strašně dobře brání, kámo, já proti němu nic nemám, kámo, já nevím, proč mě přijde teď, že poslední dobou v draftech jsou sami e-sport hráči, já nevím proč, kámo, ale mně to tak prostě přijde, že v poslední dobou sami je sport hráč v draftu, protože uhrá tady dobrý výsledek, mně přijde, že už je to těžší než Division Rivals, vždycky mi to tady přišlo naprosto jednoduché a najednou, kámo, teď se to jak kdyby změnilo. OK, Maradona, kámo, nastačí to, nastačí to prostě, Maradonku, kámo, zase kávačky náznaky, kámo, pohoda, toto si myslím, že byl jeho jeden z prvních doteků s balónem, kámo, ani jsem nevěděl, že ho tam mám a ta náušnička krásně tam blištěla v jeho oušku, kámo, 1-0 na pána, hoši, první třeba na bránu, pokud se nemýlím, vole, bylo to střeleno velmi pofidérně, aby se jakože nalili čistého vína, podívej, Neymarissimo, kámo, bum, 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 dáme Rabonku, Rabonka na Maradonu, kámo, ani za nic, golman si proto vyšel, nevadí, kámo, chtěl jsem krásnou Rabonku na Maradonu. Tak 90 plus 2, hoši, pojďme na to, nesmí dát gola, kámo, nesmí dát teď gola, bráško, nesmí, nesmí, ne, OK, hoši, jdeme do druhého kola, to tak vypadá. Je tam Filipe Coutinho, klasický Filipe Coutinho, bráško, klasický, který to musí dát, ale máme přijímáček z toho aspoň, kámo. Nemáme co ztratit. Bum. Pěkná. OK, vyhráli jsme první kolo, to znamená, že jdeme do druhého, že? Takže jdeme na to. Sice v tomto zápase jsem absolutně nic neměl, já to přiznám, hoši, já to dokážu aspoň přiznat. V tomto zápase jsem byl naprostá silver třímočka, kámo. A nejvíc z toho golu Maradony random, kámo, podívej, vole, já mám 4 střelně na bránu, kámo. Tak, máme tu Vodka FC, nebo tak se jmenoval ten týpek. OK, bráško, tak co máš, jo, Vodka, dvojte V, Vodka FC, bráško, tak co máš za tým Poláku? Bape, Bape Orno, Neymar, kámo, Luis Figo, Pogba, Verratti, Salah, kámo, dal jsem to nestihl, ty vole, protože oba dva máme SSDčka, OK, bráško, rychlé loadingy znamenají rychlé vítězství, hoši, takže jdeme na to, kámo, já jsem zapomněl střídat, nevadí, nevadí, nevadí. Jo, jak? Bráško, doženeš ho, prosím, že ho doženeš, jo, prosím, doženeš. Dobré, dobré. Oh, to jsem neměl, tak to jsem neměl. To jsem neměl už vůbec, kámo. Dlouho jsem nedostal z takovéhoto kopu gola. Už opravdu hodně zápasů jsem nedostal z takovéhoto kopu gola. Ale nevadí, bráško, nevadí. Pohodička, vole, Maradona si dokáže dovolit
dávat patičky úplně mimo, kámo, výborně, Maradona, Maradona, Maradona. Raško, ty to dáš doprostřed, teď to vyhraje Pogba, Maradona dorazí, ne, Maradonova pravačka není to co levačka, kámo, ještě byl v offside, dobré. Tak pojďme, výborně, rozběhneme Coutinho, kámo, Coutinho, ale rozběhni se, vole. Já to Coutinho nesnáším, kámo, já nechápu, jak ho tam můžu hrát, kámo, já sem budu na LKčku hrát Pogbu, kámo, který tam může být než ten Coutinho. Hej, já nevím, proč to je poslední dobou tak nepoužitelný hráč Coutinho. Já nechápu, jak se jej podařilo Coutinho prezentovat úplně stejně jako v reálném životě. Má mega vysoký rating, kámo, ale on v tom zápase je úplně ztracený prostě, on je úplně ztracený, on nevyhraje nic, neuteče nikomu, kámo, já nevím. Zase to Maldini, kámo, jak ten typek to umí zahrávat, hej. Úplně totožný gol, brášku, úplně totožný. Hej, to snad není možné, vole, já se na to tak nadžu, on má dva kopy, kámo, přímé, vole. Maradona nevyhraje, kámo, Maradona nevyhraje nic na tu hlavu. To se na mě radši nechat toho Jacka, kámo, ty vole. On si ze mě dělá úplně dobrý den, kámo. Toto bude špatný zápas, hej, toto bude špatný zápas, vole, toto bude hodně špatný zápas. Nevadí, stane se, kámo, protože nenechal teď výhodu, jako. Schválně, zkusím úplně to samé co on, jo, zkusím úplně to samé co on, schválně. Ne. Na prvním hráči to ztroskotá, kámo, na první hráči a týpek má ještě break z toho, kámo. To běž někam, kámo. Coutinho, vole, ne. Coutinho, ne, vole, on nepřebere ani ten balon tak, aby... Škoda mluvit Coutinho. Týpek má čtyři střely na bránu, kámo. A 4 góly. Bohužel, kámo, někdy prostě není den, kámo, někdy není den. Ah, jo. Já si vůbec nevytvořím, já si fakt teď přijdu, kámo, jak kdybych FIFU zapl poprvé v životě na tyto poslední dva drafty, kámo. Jak kdybych zapl prostě poprvé v životě a nevěděl vůbec, jako jak se ta hra hraje. Tak si připadám momentálně, tak si fakt teď připadám, kámo. Jak Silver 3 močka. On má všechno vystížené, kámo, úplně všechno. On si může hrát, vole, jak chce, kámo. Mu vychází všechno, podívej, kámo. Vidím, že to nebyl gól, jako to. Nevadí, stane se občas, vodka FC, kámo, vodka teda. Kámo, škoda, vole, to zakončení je tragikomedie úplná, kámo, on má centr, on má výkop od golmana, odkop naprosto úplně na milimetr přesný, kámo, podívej, vole, on mu ti hráči vyhrávají všechno, úplně všechno mu vyhrávají. On si může komu nechce, já mám taky někdy takové zápasy, vole, že FIFA hraje za mě, prostě podívej, ale mu vychází úplně všechno. Podívej, přihrávky z otočky, kámo, moji hráči nikde. Ne, vole, já se ani nenahraju, kámo, já si úplně marný v tomto zápase, kámo. Coutinho, vole, co vymyslí Coutinho, kámo, to bude... Podívej, týpkovi prostě, jak kdyby si měl teleportovat, vole, tak stejně mě prostě tu klíčku vystihne, kámo, vole. To tady ty přehají bystované karty, vole. Ale 6-0, ty, já jsem takový šlombák normálně. Proč nestřílel, kámo? Proč jako nestřílel, na co jako čuměl, jako, ať to jde někam, vole, takové věci, vole, proč se to stává vůbec ve FIFA, jako? To bylo jasně natále, kámo, on radši na ten balon čumí, vole, tak já nevím, vole, a pak prostě přijde toto, vole, na jednu z breaku, kámo, tak já nevím, jako, já fakt nevím, to jsou takové to blbosti, drobnosti, které ti úplně zničí zážitek z celého zápasu, kámo, hej, jako. Maradona, kámo, ne, vole, já to nedám, kámo, on to nedá prostě, jediný gol, kámo, takový ten prostě sportovní, vole, co si zaslouží borec, že jo, vole, ani náhodou. Ne, vole, další, že, vole. Já jsem zničený, kámo, hej, já jsem zničený, kámo. Mě tento zápas, mě tento soupeř naprosto vyšťavil, já nevím, já jsem si nikdy neříkal, kámo, že jsi tak špatný, vole, ale když to vidím, já jsem fakt asi fakt hodně špatný, vole, v té FIFA. No, už zapískej konec, já chci balíčky, kámo, v peku mě padne to za zad, vole, já budu za vodou, to je jediná naděje, kámo, jediná naděje. OK, vyhrali jsme aspoň první kolo, tudíž teď máme jistotu, že dostanu aspoň 5K peky a nedostane silver peky, takže parádička nebo něco na hostování. Tak pojď na to. Jo. Man of the match. Řek, SOZ, kámo. Pelka z bráško. Tak toto jsem popravdě nečekal od EA, kámo, hej. S
15 kapek, aby nám padl Man of the Match hráč, kámo, tak to se opravdu nečekal. Díky EA, kámo, aspoň, že má quick slot do tu 10 000. 3000 lajků pro další epizod, pozdraví, děkuju zvenče, bratr, za čauky, mělky, ahoj, miluji vás, ahoj, ahoj, čau.